a hrává. Takže
tohle tam platit dříve. Ale ředitel to platí mezi takovým výzvem, ale to je to tam je to lepší, ale udělal se sám zkusit, takže já si můžu. Ale tak to je.
Pojď tam, tohle, do něj!
Dobrá hlava. Zada, rychlý! Pod pokolej, pod pokolej! Zada, rychlý!
ale wiesz, ale Wojtar, úplně jiná doba. A proč je to zjistit? Pěkný! Jedno! Koupím. Zara! Pojďte, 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 poj
Thank you.
Hezky Marie. Thank you.
to žijeme v tom... Vidíš čo? Mám balkon, mám balkon tam. Arťas! Terminátor, vole, zase loket. Thank you.
Tak ho. Hrajou!
Hey, tam šel, bo. Cidine, bo. Ten mi rozpůlil břevno. Hezky. Měl kopnout cíky, bo. Thank you.
Říkal, myslím. 5 korun? Skoro. Radšej,
Posvědčil se si. Yeah!
Ale byla to ruka. Matej! Pojď běží ti tam! Mě taky zimná. Taky mě je zimná. A to je strašný.
Ne, to je on. Ale je to jasný!
55. Kolik končím? No se ti po ruce po bok, jak jsi měl? Na rameni, vole. Už spadnu, už spadnu. Thank you.
Pojďte!
Ježiši, konečně.